posledních letech vtrhla do českých knihoven automatizace, samozřejmostí se stává připojení na internet a tak trochu se přestalo mluvit o samotné práci se čtenáři. Proto by stálo za připomenutí, že Chebská okresní knihovna vstupuje i do nového tisíciletí se zcela ojedinělou službou, a to rozvozem knih přímo do domácností. Tuto službu, běžnou především ve skandinávských zemích, poskytuje již plných 40 let jako jediná knihovna v republice. Začali jsme s ní v roce 1961. V té době řada lidí, kteří žili osaměle, neměla televizi a mnozí z nich ani rádio, tak jsme se spojili se sociálním odborem Národního výboru, kteří nám tehdy dali seznam lidí starších 65 let, žijících osaměle. My jsme je postupně objeli a nabídli jsme jim tuto službu. Získali jsme zhruba kolem 50 čtenářů v té době. Rozvoz knih probíhá pravidelně každý druhý a čtvrtý pátek v měsíci a využívají ho v drtivé většině bývalí čtenáři, kteří knihovnu navštěvovali a nyní už jim to vysoký věk či zdravotní postižení nedovoluje. Jejich počet se v průběhu let ustálil přibližně na číslo 40. My si jejich evidenci vedeme zvlášť, máme na každého takový zvláštní sáček, víme, co rád čte, co naopak rád nečte, třeba někdo nechce válečné romány. Připravujeme jim knihy částečně podle vlastní úvahy, částečně podle vlastního přání. Nyní v předvánočním čase přidávají knihovnice k objednaným publikacím také vlastnoručně vyrobená přáníčka. Na závěr dodejme, že tato ojedinělá služba je otevřena také pro další zájemce a je pochopitelně poskytována zdarma.